Vítejte u dalšího videa ze série rally závodních automobilů od De Agostini. Máme tady další balík, v něm čísla 33 a 34 a samozřejmě De Agostini bych za tyhle modely chtěl moc poděkovat, protože jinak by tohle video nevzniklo. Minule jsme měli dvojici takových modernějších aut, sice byly krásní, ale nebyl to úplně můj šálek kávy. Ale to, co je v dnešním balíku, tak rozhodně můj šálek kávy je, protože jsou tady dvě krásky ze 60. a 80. let. A jako první tady máme naprostou legendu. Mini Cooper S z roku 1967. A myslím si, že Mini Coopery tak jsou opravdu auta, který zná úplně každý. I hlavně ty starý, který byly opravdu ještě mini, na rozdíl od těch moderních. Mini Coopery nikdy nebyly nejsilnější auta s nejsilnějším motorem, ale čím si to vynahrazovali, tak byla právě malá velikost, super nízká hmotnost a vlastně díky rozložení těch kol tak skvělá manévrovatelnost. Protože když to přeženu, ten Mini Cooper na rozdíl od ostatních těch velkých aut je v podstatě spíš takový čtverec, jakoby než obdélník. A samozřejmě takovýhle tvar auta se ovládá daleko líp. A jako druhý kousek tady budeme mít dneska další model z rodiny Fiat Abarth, a to Fiat 131 Abarth. Ten je z roku 1980 a je to na něm vidět, protože vizuálem i těma tvarama tak je to opravdu tradiční, parádní, drsný 80kový auto. Prostě vypadá parádně a v závodech rally tak vystřídalo končící Lancia Stratos právě taky ze stáje Fiat Group. Ale už se pojďme na oba dva ty modely podívat, protože jak jsem říkal, jsou parádní. Tak, tady máme takhle dnešní dávku rally závodních aut. Máme tady jako první právě takhle ten Mini Cooper S. Jo. Ještě mě tak napadá opravdu, když se takhle kouknete na srovnání těch aut, jo. Jak je ten Mini Cooper opravdu malinký auto. Jo. A jak opravdu ten rozvor je tak krátký, že opravdu té manévrovatelnosti toho auta strašně moc prospívá. Když si to srovnáte s tím Abarthem, jo, tak je tohle opravdu mini autíčko. Jo. Jinak tím, že je to v podstatě starší vůz, tak je i takový jakoby chudší, co se týká té grafiky, jo, ale to tak prostě bylo. Jo. A musím říct, že úplně spíš než jako model 1:43, tak mi, nebo jako nějaký sběratelský model, tak mi spíš připomíná nějakého Angličáka, jo, ale je to opravdu tím, jak je to autíčko, jak je to prostě malinký. Jo. Jinak, i když ta velikost není velká, tak jako to zpracování je opravdu hezký. Jo. I interiér tak je udělaný. Co jediný je takový trošičku zvláštní, jsou takhle ty přední světla, ta rampa, jak je to jenom plastový, tak to vypadá tak jako trošku prazvláštně. Jo. A jinak zase musím říct, že ze zadu třeba ty detaily, ty světla, jo, všechno, tak vypadá naprosto parádně. Tak, máme první a jako druhý teda je tady ten Fiat 131 Abarth, jo. A tady teda, co se týká vzhledu té grafiky toho auta, tak to se mi absolutně trefilo do noty, protože podle mě grafika vypadá parádně, jo, to auto je správně drsný, jo, tady ty světla vepředu krásně zpracovaný, logo Fiat, jo, ty modré pruhy, fakt super, ze zadu samozřejmě je ten model stejně detailní, jo, světla, značka, prostě všechno. Fakt paráda. Fakt musím říct, že tenhle model tak se mi teda opravdu hodně moc, to ukážu, takhle hodně trefil do vkusu. Tak modely jsme si prohlídli a já musím říct, nebo jak už jsem říkal, tak opravdu mě padly do noty a přijdou mi opravdu parádní. Schválněte mi do komentářů, co si tady o těch dvou krasavcích myslíte vy, co na ně říkáte. Jinak už se dostáváme ke konci videa, tak moc doufám, že se vám tohle video líbilo a že mu dáte palec nahoru. Taky, že necháte komentář třeba k těmhle konkrétním dvou modelům a nebo úplně k čemukoliv jinému, k čemu budete chtít. A samozřejmě úplně nejradši budu, když kliknete na odběr a taky na zvoneček, protože vám neuteče žádný video, ať už třeba další tady ty autíčka 1:43 od De Agostini ze série rally závodních automobilů, tak třeba stavba některého z těch velkých modelů, ale hlavně pro mě je to ta nejlepší motivace točit dál, když vidím, že ty odběratelé přibývají a že opravdu o tom chcete vždycky vědět hned, když to video vyjde.
To už je pro dnešek ale opravdu všechno. Díky moc za váš čas, že jste ho věnovali sledování právě mýho videa a budu se na vás brzo zase těšit.